Ahoj, zdravím, moje jméno je Matěj Polák, právě sledujete první díl kuchařské show, která nese název Sám sobě šéf. Show plná lahodných pokrmů, dobrých receptů a rozhodně to nebudou žádné laciné 7korunové hruškoviny a půjdeme na to pěkně zvostra. Tak dneska vám ukážu, jak si připravit super bomba jídlo, hovězí roast beef z hovězí roštěné. Je to jídlo, se kterým určitě se nemůžete shodit, jak před chyní, před novou přítelkyni. Prostě určitě uděláte dobrý dojem. Takže potřebuji na to. Mám tady krásnou flakotu hovězí roštěné, kvalitní hovězí maso. Hovězí maso, jakou má kvalitu, poznáme podle toho, jakou má barvu. Když je dostatečně červené, tak by mělo být určitě kvalitní a podle jeho konzistence mělo by být takové pevnější. Jestli by bylo světlé, tak to znamená, že maso není úplně čerstvé a nebude to takové kvalitní, jako bychom prostě chtěli, jak bychom mohli čekat. Jo, takže budu potřebovat mořskou jedlou sůl. Pěkně si to takhle nasolím. Tak, trošku pepře. Základní suroviny vlastně na veškeré vaření, sůl, pepř. Tím to všechno začíná. Teď si vemu 4barevný pepř, celý kuličkový, který dodá tu správnou chuť tomu roast beefu. Pěkně podrtím a opět natlačím do toho masa. Takže máme sůl, pepř, 4 druhy pepře a teď použiju francouzskou hořčici s hořčičnými semínky, které určitě u roast beefu nesmí chybět. Použiju ruce, musíte si umět poradit, nesmíte se bát, musíte mít kontakt s jídlem, takže ručně není problém, ošahat si to. Takhle to celé vlastně potřu. Udělám takový ochucený obal na roštěnou. Takže máme hořčici, tady plachnu. Co ještě budeme používat, tak teď to ještě lehce zakapneme worcesterovou omáčkou, která nám vyšperkuje a vyzvedne trošku tu kyselost. Takže Worcester máme tady. Opravdu lehce, ať to nepřeženeme. Jedna strana. Druhá strana. Tak, takhle jak máme vlastně namarinovanou, krásnou hovězí roštěnou, kterou teď musíme z prutka opéct, jak se říká, zatáhnout. A dělá se to z toho důvodu, že když jsem byl ještě mladý učeň, kuchař, tak nám paní učitelky a páni učitelé říkali, že chceme zachovat biologickou hodnotu toho masa, takže veškeré šťávy a chutě a ty zdravé věci budou prostě uvnitř. Proto to musíme ze všech stran pěkně osmahnout, aby jsme to měli krásně šťavnaté. Takže si vemu tady pánvičku, použiju extra panenský olivový olej, extra virgin, lehce zakapnu pánvičku olivovým olejem. Tak, paráda. Vrátíme. Mezitím se nám to tady všecko nahřeje. Takže roast beef z prutka opečeme na trošce olivového oleje, pořádně důkladně ze všech stran, ať se nám opravdu zachovají ty šťávy a chutě v tom mase vevnitř a šoupneme ho do trouby, kterou mám předehřátou zhruba na 100 stupňů Celsia a necháme pomalinku péct. Důležitá věc, kterou asi potřebujete k roast beefu, jestli ho chcete dobře udělat, pokud tedy nemáte úplně vychytané nějaké detaily, jak vám peče trouba, jak dlouho se peče maso na tento způsob, tak já mám tady tenhle bezvadný teploměr od svého známého z Itálie, kterým si prostě zkontroluju teplotu. A teplota v roast beefu by měla být od 55 stupňů do 60 stupňů Celsia. Tak je to správný roast beef a tak to budeme my dneska dělat. Vemu roštěnou. A už nám to krásně opíká. Tak, můžete použít nějaké kleště, vařechy, cokoliv, já to takhle dělám rukama. Tak, a vidíme, to je správná barva, šedo až do hněda. Pěkně, pořádně ze všech stran. Chceme mít kvalitní, dobré, šťavnaté, chutné maso, takže si s tím opravdu vyhrajeme. Druhou stranu bychom mohli mít takhle krásně z boku.
dám do předehřáté trouby, jak jsem říkal, zhruba na 100 stupňů Celsia. Takže dáváme ho do trouby. A už se o něj nestaráme. Tak, k masu si uděláme vynikající brusinkovou omáčku. Recept, který když jsem vymýšlel, tak jsem se hodněkrát na něm spálil. Použil jsem hodně špatných ingrediencí, ale dneska ten recept, který vám ukážu, tak bude určitě top a patří k mým hodně oblíbeným receptům. Takže začnu to všechno. Potřebujeme jednu bílou, jednu červenou cibuli. Červená je celkem větší, takže možná bude stačit jenom půlka, ať omáčka není zbytečně moc cibulová. Odkrojím konce, krásně vyhodím pryč. To samé, žlutá cibulka, pryč. Cik. Opravdu najemno. Nasekáme opravdu najemno, ať v té omáčce nemáme opravdu kusy velké cibule. Tak, dokrájíme konce. Tak, paráda, ještě to můžeme pěkně podrtit, ať to máme opravdu malinkaté, zamíchat. Tak, super, cibulku máme a určitě potřebuju máslo. Rozhodně, pokud máslo vynecháte, tak to nebude tak úplně ono. Je důležité prostě chuť toho másla, která dodá omáčce ten správný pohotový šmrnc, který tam potřebuju mít. Můžete zkusit olej, ale říkám vám předem, že to asi nebude ono. Takže mám tady obyčejné máslo, tvrdé. Použiju ho zhruba asi čtvrtku. By mělo být dost. Tak, čtvrtku másla necháme rozpustit v rendlíčku pěkně. Takže rozpustíme máslo a cibulku necháme jenom tak zlehka, ani ne zarestovat, jenom tak zesklovatit, ať se nám jakoby spojí, zatáhne s tím máslem dohromady. A dále se budou dít kouzelné věci s brusinkama, dáme tam čerstvý rozmarín, dáme tam mandle. Mandle mám tady, které už si můžu teď v tuto chvíli v moždíři pěkně rozdrtit. No, zhruba asi 2 lžice čerstvých bílých mandlí, které si takhle v moždíři pěkně roztluču. Když jsem dělal tento recept poprvé, tak jsem použil mandle, které měly na sobě ještě takovou tu hnědou slupku. Já jsem si říkal, že by se mohla rozvařit v červeném víně a tak dále, určitě to tak nebylo. Takže potom ve finále to pěkně křupalo mezi zuby a jak je dáno, chybama se člověk učí, takže už to dělám takhle, že mám krásné čerstvé mandle, které si sám rozdrtím, úplně oloupané. To se nám rozpouští. Cibulku máme nasekanou. Dáváme zatáhnout do rendlíku. Tak, to tam pěkně všechno máme. Takže znova si to shrneme. Máme nasekanou červenou cibulku, žlutou cibulku, poměrně na jemnější kousky, máslo rozpuštěné v rendlíku, v kterém postupně budeme cibuli zlehka restovat. Potom budeme přidávat vynikající brusinky. Brusinky, nevím, jestli to víte, ale určitě jsou zdravé na červené krvinky, krevní oběh, takže celkem zdravá věc, nic špatného. Takže cibulka se nám tady smaží. Cibulku mám zamíchanou. Super, tak teď si vezmeme, mám tady čerstvý rozmarín. Si tady ustřihnu větvičku. Takový kousek rozmarínu by měl určitě stačit. Bylinky, čerstvé bylinky, jako je rozmarín, tymián, máta, bazalka, s tím pracuji hrozně rád, vždycky si to třu, ať už v restauraci nebo doma, tak si to vždycky třu mezi prsty. Pořád k tomu čichám, je to strašně úžasné, aromatické. Prostě pokud vařit s bylinkami, tak jedině opravdu čerstvé, má to svoje kouzlo a svůj význam. Takže takhle si to pěkně stáhnu z větvičky. Tak, cibulka nám sklovatí pěkně pomalinku, paráda. Rozmarín si nasekám.
celkem taky dost najemno. Až postupně pustí rozmarín svoji chuť. Teď se spojí rozmarín, cibule, máslo, brusinky, červené víno, dáme tam trochu cukru, bude to úplně báječná věc. Takže vůbec se toho nebát. Vaření by měla být hlavně zábava, mělo by vás to bavit, nemělo by to být něco, co děláte s odporem a hlavně byste měli vařit s láskou. To je, jak já říkám, nejdůležitější ingredience celého vaření je láska. Tak, teď už vidíme, že cibulka je opravdu krásně zesklovatěla. Už uvolňuje tu svoji správnou vůni. Tak, přidám právě nadrcené mandle z moždíře, které jsme před chvílí tady společně mačkali. Takže máme čerstvé mandle. Tak, máme mandle, paráda. Tak, přidám rozmarín. To je ono. Během sekundy, kdy se rozmarín dostal do nějaké tepelné úpravy, tak nám pustil nádhernou vůni. Takové čerstvé bylinky, když si vždycky ovoním, tak mi to připomene moře, Itálii a takové věci. Prostě vždycky jsem jednou nohou u moře, když pracuji s čerstvými bylinkami. Tak a teď budu přidávat ty brusinky. Máme normální brusinky, které jsou sladkokyselé. Dám zhruba 3 větší polévkové lžíce. Jídlo, které dneska vařím, tak budu vařit pro jedny super lidi. Tak určitě si pochutnají, pevně v to věřím. A určitě to nebudou jíst pouze oni, protože teď množství, které dělám, bude zhruba pro 4 až 5 dospělých lidí. Takže nakrmím členy svého štábu a svého týmu, kteří jsou určitě hladoví už od rána. Tak, máme zarestované brusinky. Teď použiju červené víno, obyčejné červené víno. Jo, naliju asi 2,5 deci a nechám pěkně probublat všechno dohromady. Strašně důležitá věc, pořád musím ochutnávat veškeré věci, cokoliv vařím, kdykoliv vařím, pořád musím mít přehled o tom, jakou to má chuť, ať vím, jak to mám vyvážit, co přidat, co ubrat, kde se to dá ještě změnit nebo zlepšit, takže pořád ochutnávat, strašně důležitá věc. A dáme tam trošku cukru. Asi 1 polévková lžíce zhruba. Tak a necháme to probublávat. A vlastně v podstatě, až se nám vyvaří ta kyselost a ta dravost toho červeného vína, tak nám zůstane jenom opravdu takový sosík pěkně jemně orestovaných, rozvařených brusinek s těmi mandlemi a s tím rozmarínem, bude to úplně paráda. Tak, omáčka se mi dělá, já se můžu pustit na přílohu. Jako přílohu udělám dneska curry brambory, které mám tady. Vlastně vybral jsem si malé bramburky, protože je budu vařit ve slupce a není žádná potřeba je loupat nebo škrábat, takže malinké brambory ze supermarketu ve slupce, použiju na ně určitě cedník, ať si je můžu opláchnout. Já osobně oplachuju všechny potraviny, se kterými prostě se chystám pracovat, když si je donesu ze supermarketu nebo prostě z obchodu, protože jsou za prvé jak chemicky ošetřené, tak po takových obchodech se pohybuje spousta lidí, berou to do ruky a mám takový lepší pocit, když si to prostě propláchnu. Už můžu načepovat teplou vodu do hrnce a brambory vlastně povařím opravdu krátce, aby změkly, aby dostali správnou konzistenci a potom postupně budeme dělat v takové curry směsi na pánvi, orestujeme, bude to bájo, těším se. Teď nás zajímá, co dělá náš rozbív, takže se podíváme do trouby, zkontrolujeme teplotu a uvidíme, no nádhera, škoda, že necítíte vůni. Už se to pěkně rýsuje, tady tato dobrutka. Teď si vybereme nejvyšší bod na mase. Úplně nejvyšší bod na mase je zhruba tady a píchneme ten teploměr. A kolik nám ukáže. Tak vidíme tam zhruba kolik, ukaž se nám.
Jsme na nějakých 38, teplota postupně stoupá, protože teploměr nefunguje tím principem, že ho tam vlastně zasunete a ukáže vám trada teplotu, určitě ne. Teplota postupně stoupá a postupně se mění. No jsme na nějakých zhruba 39 stupních. Uvidíme, kam se to až dostane. No dal bych mu ještě takových 10-12 minutek při 100 stupních v této troubě a myslím si, že budeme mít hotovo. Omáčka se nám dělá, brambory mezi tím doděláme a pak se spolu vrhneme na dezert. Jako dezert udělám italský smetanový sýr mascarpone, strašně oblíbený, strašně používaný už i u nás. Mascarpone si začalo vyrábět, nebo recept na mascarpone pochází zhruba ze 16. století, poblíž Milána v Itálii. Mám tady takovou skleněnou misku. Je to opravdu takový tuhý, hustý, smetanový, takový ani ne extra sladký, ale tak správně, lehce, elegantně nasladlý sýr. Hodně se dělá z mascarpone, například může se dělat tiramisu, já nevím, všelijaké možné dorty. Prostě mascarpone a dezerty je opravdu častá ingredience, častá surovina. A konečný výsledek je bombardini. Tak, použiju trošku smetany ke šlehání, protože si potřebuju mascarpone trošku rozředit. Takže tam kápnu lehce smetánky. Zhruba 3 lžičky polévkové. A jedna věc, co dělají hlavně Italové. Italové přidávají do mascarpone žloutek. Dávají ho tam proto, aby mascarpone dostalo ten správný lesk, tu správnou takovou barvu a samozřejmě se to tím žloutkem trošku naředí a žloutek tomu dodá takovéto zjemnění. Jo? Takže já si oddělím žloutek od bílku. Vajíčka se snažím používat domácí, protože v dnešním světě vajíčka, které se prodávají, tak nejsou zrovna kvalitní, nejsou zrovna z kvalitních chovů slepic. Takže pokud mám možnost, tak mám vajíčka domácí od jednoho super kamaráda, který má dědečka, co se stará o slepičky, kačenky a různé zvířatka. Takže domácí vajíčko určitě přivítám, pokud je možnost, tak hlavně domácí vejce. Musím na tu metličku. Tady ji mám. A ještě přidám do mascarpone trochu cukru, ať to má opravdu sladkou dezertovou chuť. Tak, mascarpone jsme osladili. Bude to něco jakoby zmrzlina. Tady vidíme, že nám mascarpone krásně žloutkem se žloutlo a dostává ten správný lesk. Tak, už to krásně šleháme. A to je ono, už nám to krásně jede. Tak mascarpone máme ušláné. Nesmíme zapomenout na náš roastbeef, takže znova zkontrolujeme teplotu. Tam je průser v tom, jak jsem říkal, musí tam být maximálně do 60 stupňů. Pokud by tak nebylo, tak maso by bylo tuhé, až příliš tuhé a už by se nedalo takhle sníst, jak my chceme, na takový zhruba lahodný polosýrový způsob. Takže vytáhneme si roastbeef, zkontrolujeme teplotu podruhé. Tak roastbeef nám hlásí zhruba 43 stupňů v tuto chvíli. Počkáme. Tak, ochutnáme mascarpone. No, ještě určitě přisladíme. Teď je to spíš takové víc smetanové a i z toho důvodu, že jsme dali vlastně smetanu ke šlehání a mascarpone sama o sobě jakoby smetana v podstatě. Takže přisladíme a ještě udělám jednu věc. Vylepším to domácím pravým vaječným koňakem. Takže tomu dá takový správný říz a takovou tu lehce navonělou rumovou vůni. Takže opět promícháme, ať se nám to krásně spojí. Takže roastbeef máme 43,5, takže já si myslím, že zhruba 5 minut a máme hotovo, což je super zpráva. Tak, teď to je přesně ono. Vemu si alobal, jsme ho pořádně prokvedlali, dali jsme mu celkem zabrat, tak ho necháme teď trošku odpočinout v lednici a pro jistotu to přikryju alobalem. Tak, mascarpone máme hotové, brambory se nám vaří
Omáčka, ta už je v podstatě hotová. Tu necháváme už jenom tak lehce probublávat, dusit z důvodu toho, aby jsme to nedávali studené. Excellent, paráda úplně. Tak, ho si uklidím tady. Tak vidím, že brambory už mi lehce vaří, což je paráda, rozbív se mi peče, v podstatě všechno mám. Spousta restaurací nebo podniků nebo lidí, co se snaží dělat mascarpone, tak podávají v různých miskách nazdobené s jahodama. Super, tak se to dělá, já to udělám dneska úplně jinak. Já jsem si pořídil tady ty super obyčejné zmrzlinové krásné milé kornoutky. Dají se koupit v jakémkoliv supermarketu za pár korun, které budeme plnit vlastně jahodou. Zalijeme horkou čokoládou a navrch to pěkně zakydneme nebo zakápneme tím našlaným super mascarpone. Jo, takže kornoutky máme, všecko máme. Takže brambory jsem si teda lehce povařil, nechal probublat, teď si je scedím. No, ideální, nejsou ani měkké, ani tvrdé. Takový ideální stav. Budu je pouze půlit na půlku, ať jsou to krásné kousky, pěkné v té curry pastě potom ovalené. Tak, nachystám si pánev. Použiju zbytek másla. Zhruba si další takovou celou šprtku másla. Asi takový kousek. Nechám rozpustit na pánvi. Na té pánvi se nám zarestujou. Dostanou ještě takovou lehce šupavou kulčičku. Teď použiju curry, protože jsou to curry brambory, tak samozřejmě curry nesmí chybět. Přidám do másla curry, použiju trochu drceného kmínu. Kmín, curry, brambory, super kombinace, nemáte se určitě čeho bát, nic s tím nikdy neskazíte. Necháme odostovat. Recept na curry brambory je úplně zcela z mojí hlavy. Důležité je opravdu se nebát se chutí, nebát se ingrediencí, nebát se to zkoušet a opravdu vědět zhruba, ať se nám ty chutě neperou, ať se nám nehádají, ať jedna nepřežuje tu druhou. Opravdu to zkoušet tak, ať to máme vyladěné, ať je to dobré. A curry brambory je jeden z těch receptů, kdy to prostě všechno vzniklo tak spontánně. Proč to neudělat, že jo? Když si dáte v jakékoliv restauraci brambory, tak většinou jsou polité máslem nebo je na nich položené máslo. Takže já jsem si vlastně zvolil jako základ máslo. Brambory, máslo, parádní věc. No a curry, já osobně curry mám hrozně rád, ale znám třeba spoustu lidí, co vyloženě curry nemusí. Je to právě otázka chutí, 1000 lidí, 1000 chutí. Takže máme čerstvou bazalku opět, čerstvá bylinka. Nic s tím určitě neskazíme, opláchnu si nožík tady. Nasekám bazalku poměrně nájemno, ať to dodá tu správnou chuť bramborám. Takhle si to pěkně sroluju dohromady do co nejmenšího kousku. Takhle to pěkně nadrtíme všechno. Tak a všechno to dáme do curry směsi. Tak, bazalka je.
Takže curry brambory, máme rozpuštěné maslo, znova si to zrekapitulujeme. Rozpuštěné maslo, curry, drcené, žluté, výborné indické curry, kmín drcený, potom jsme dali předvařené napůl jenom nakrojené bramburky, jo, a teď jsme přidali čerstvě nasekanou bazalku, podívejte se, i ta harmonie těch barev, krásně žlutá, zelená, do toho lehce orestovaný brambor, úplně paráda. Tak a teď na závěr ještě použiju, určitě to trošku posolíme samozřejmě, takže opět mořská jedla, sůl. Tak zhruba 3 špetky, super. Tak a teď na závěr to všechno zakapneme citronovou šťávou. Čerstvý citronek. Takže bazalka, citron, curry, úplně smrtelná kombinace. Dám si rozpustit čokoládu do vodní lázně. Tady tahle grandiozní čokoláda. Celkem sympatický kvádr od mojí skvělé tchyně, která mi zaobstará vždycky takovou čokoládu. Ta se v supermarketu koupit určitě nedá. Mám takovou dekoraci jahůdku. No, odštípnu si třeba takový kousek, dám rozpustit do té vodní lázně a naředím si to ještě smetanou ke šlehání, jo? Ať to zjemníme a ať se nám to nepřipálí a ať to není zbytečně moc husté. Nachystám si krásné malinké roztomilé pídi kornoutky. Do každého z kornoutu schovám jednu jahodu. Takže mám nachystané kornoutky uvnitř jahody, čokoláda se nám taví pomaličku na vodní lázni. Nachystám si našlané mascarpone, s kterým jsme se tady mordovali nějakou dobu. Takže máme rozbív, ten bude za minutku hotový, budeme krájet. K tomu jsme si udělali brusinkovou omáčku, kde jsme dávali čerstvé mandle, rozmarín, červenou a žlutou cibuli a curry brambory na másle s čerstvou bazalkou, citronovou šťávou. Co se týče mě a sladkostí, já jsem celkem sladkostní maniak, sladké miluju, zbožňuju a moc rád ochutnávám. Už když maminka někdy něco pekla nebo vařila, kde se míchaly nějaké různé těsta sladké, tak já jsem musel být poblíž ujídat a ve finále jsem vylizoval misky. Tak a teď přijde ten moment, kdy jsme si rozbív vytáhli, krásně ho nakrojíme a podíváme se dovnitř na tu úžasnou růžovou barvu a tu šťávu, co vyteče ven. Takže jdeme na to. Nice. Takže to je přesně ono. Jo, takže vidíme krásně růžovoučké, středně propečené, zatáhlé maso. Podívejte, kolik šťávy z toho teče. To je to, proč mě vaření baví a o čem má vaření být potom. Ten finální výsledek stojí opravdu za to a už se na to moc těším. Takže jak už jsem říkal, v podstatě máme tady jeden velký medium steak, krvavý. Je to lahůdka, opravdová lahůdka z kvalitní hovězí roštěné, takže výživné, vydatné jídlo. Takže máme curry brambory, které jsme si pěkně nechali dojít plynule na pánvi. Tak, dáme takovou lehce degustační porci. Teď přijde brusinková omáčka. Takhle krásně rozlijeme, rozmažeme pod to maso. Tak. Nádhera. A pěkně naskladáme kousky rozbifu. Určitě se toho nebojte, záleží na vás, jaký zvolíte design, jak to bude vypadat. Každopádně jeden kuchař, se kterým jsem chvíli pracoval, mě naučil takovou pěknou hlášku a říkal, že první žere oko. Což je určitě svatá pravda, že jídlo, které asi nebude vypadat moc vábně, tak si ho asi ani nikdy nedáte a nijak vás neohromí. Ale když už to jídlo vypadá dobře a ve finále ještě chutná dobře,
tak není se o čem bavit a máme vyhráno, že? Tak, ještě použiju na dozdobení trošičku tady těch brusinek, co nám zbyly. Položím jenom takhle krásně navrch. Tak, použiju větvičku čerstvého rozmarínu. 1, 2. Tak, takhle to uděláme takové příjemnější. Tak, rozmarín máme. A teď, vím, že jeden z členů jakoby takové ochutnávací poroty má rád chili mu vůbec nevadí, takže pro něho jsem si tady nachystal krásnou chili papričku. Doufám, že bude opravdu chili, to se hned můžeme přesvědčit. Zkousím opravdu opatrně kousíček, já moc nejsem fanoušek ostrých jídel. No, moc chili není, takže klidně můžeme dát víc. Tak. A chili pěkně takhle ještě proložím ty brambůrky. Zase to udělá takový pěkný barevný kontrast. Tak. A druhý talíř přizdobíme obyčejnou jarní zelenou cibulkou. A můžeme podávat. Tak, máme. Tak, hlavní jídlo, dámy a pánové, máme hotovo. Za mě hlavní chod je hotový. Máme tady krásně růžovoučky propečený rozbiv na brusinkové omačce. K tomu curry brambůrky v pěkné krustě, křupavé. Jdu to dát ochutnat svým hostům. Doufám, že budou spokojeni a držím vám palce při přípravě takovýchto pokrmů. Je to úplná legrace, strašná sranda a nemáte se vůbec čeho bát. Musíte vařit s láskou a musí vás to hlavně bavit. Takže dobrou chuť. Teď udělám rychlý, fresh, chutný, letní takový drink, který jsem se naučil v Itálii, drink, který se jmenuje Hugo. V Itálii, ale ne v Itálii, jakože když se řekne Itálie, tak si každý představí moře, písek, ale bylo to v Itálii, v Tyrolsku, kdy jsou italské Alpy a rakouské Alpy, kdy se spolu setkávají a je to na hranici vlastně Itálie a Rakouska a tam mi tento drink udělal jeden moc milý pán. Tak použiju bezinkovou šťávu. Tak, bezinkovou šťávu. Teď použiju bílé šumivé víno. Na knap. Tak, bílé šumivé víno a perlivou vodu, kterou mám už předem vychlazenou. Nemusím používat led, mám pěkně orošenou, vychlazenou perlivou vodu, obyčejnou čistou sycenou vodu. Tak, dolejeme vodou. Tak. A teď použiju lístky čerstvé máty, které tam rozhodně nesmí chybět. Tak, čerstvou mátu pěkně si natrháme. Tak. Tak a italský, svěží, čistý, rychlý drink Hugo máme na světě. Já vám přeju na zdraví. Tak, teď se pustím do dokončení moučníku. Dezert by měl být vždycky taková zlatá tečka, zlatý hřeb toho celého obědvání nebo večeře, takže mělo by to pomazlit jazyček a já si myslím, že tady tímto se nám to určitě povede. Mám tady krásně rozpuštěnou mléčnou čokoládu, kterou jsme si naředili se smetanou. A do každého z kornoutku nalijeme zhruba do půlky. Tak pěkně do všech kornoutků
rozlijeme rozpuštěnou čokoládu, tak ať máme zhruba stejné množství všude. Tak, teď si vezmeme naše vymazlené mascarpone. Tady ho máme. No, úplně nádhera. Ještě po tom, co jsme ho nechali spočnout nějaký čas v lednici, tak se trošku zpevnilo, dostalo takový správný, zdravý tvar. Že do každého kornoutku, tak jak šla čokoláda, tak půjde teď tento výborný krémík. Můžeme použít tady tyhle drobečky z čokolády, které se nám při krájení vždycky podaří udělat. Lehce pocukrujeme čokoládovými drobečky, tak. Mascarpone. Posypeme. Tak, máme to čokoládkou. Tak a na závěr jahůdku. Jahoda je schovaná vevnitř a je vidět i nahoře. Tak. Ještě si dokrájím trošku jahod. Takže přijde jahůdka na vrch. Tak. Eño, bellissimo. Tak. A plus ještě to můžeme vyšperkovat drobnými lístky máty, tím nikdy nic neskazíme. Bude to veselější, zelenější a navíc máta je opravdu zdravá. Takhle všude položíme jenom lísteček. Tak, máme mátu, jahody, čokoládu, super ochucené, vyšlehané mascarpone. Tento, řekl bych, půvabný, roztomilý dezert je hotový. Já vám přeju dobrou chuť a užívejte si to. Tak a to bylo dnes úplně všechno. Krátké, super vaření, dezerty, maso, brambory, měli jsme to všechno, jedním vrzem jsme to vzali. Já vám děkuji za vaši pozornost a budu se na vás těšit zase příště v dalších dílech, kdy tu nebudu sám. Budu si postupně zvat hosty, sportovce, různé lidi a pokud byste měli zájem najít šéfa, tak můžete najít moji stránku na Facebooku Mateo Šéf Polák. Tam mám nějaké pokrmy, nějaké fotky, mám tam spoustu různých receptů ještě z minulosti, takže budu se na vás těšit, mír a lásku a hlavně dobrou chuť.